ptá, jo, vole, dívče, ty pojď prdel, vole. Svině, vole. Zasraná, vole. Kráva, vole. Fakt, vole, já nám cíko, vole, já jdu někam píče. Jak? Co to chce říct, vole? Tak píš, já se tak oživé, vole. Děvka, vole. A víš, že ty se na mě neopij, vole, no? Pojď se na sebe, ty krávo, píta mám, vole. Dát, vole, tady tři panáky píče, vole, se tady v kraví, vole. Do žubu, vole. Já tu ten špatnej! Hnedka jsou nejhorší, jasně. Spravovala, co? Na vteřinu. Tak je to